Tak ahoj, zdravím opět všechny, tady Anet. A, a ještě teda než úplně začnu, tak určitě vás poprosím v první řadě, abyste dali like tomuto videu. A taky uh, odběr, jo. A už mi napište nějaký komentář, hrozně mi to pomůže. A konečně jsem se na to vzpomněla, že to musím dát na začátek, že je to opravdu lepší a účinnější. Tak, a teď vlastně o čem bude toto video? Tak, v posledním jsem teda začala uh, vlastně se zabývat tím, co bylo uh, v rámci uh, Číny, teda v té době ještě nebyla Čínská ledová republika, ale v rámci teda té pevninské Číny, co se dělo. A poté, potom pádu první dynastie, ještě jsem říkala něco o poslední teda císaři pojí Tak, dneska už se chci věnovat tomu vlastně, co, co se teda dělo vlastně Uh, po uh, tom uh, císaři, nebo kdy vlastně skončila ta dynastie. Takže byla tam uh, jakási republikánská revoluce a to v roce uh, 1911, jo. Uh, Říká se tomu i Sinhai, nebo Sinhaiská revoluce uh, podle označení roku 1911 právě, jo. Uh, jsou tam dva hlavní proudy a představitelé. Tak, v uh, První jsou vlastně zahraniční studenti, jo. Potom ještě k tomu je diaspora a přímořské koncese, jo. Což znamená ta diaspora, říkala jsem už v minulém videu, to je vlastně to, kdy vlastně ty Číňani třeba odcestovali do té Ameriky, jo? potom vlastně si tam udělali tu svoji komunitu a třeba i studovali v tom Japonsku, takže tam je i diaspora čínská a takhle. Takže to je jako čínské obyvatelstvo, je vždycky nějaká diaspora, která je mimo tu svoji zemi. Tak. Uh, inspirovali se právě v USA, Británii a Japonsku, jo, a přihlíží k západní civilizaci a je tam samozřejmě i, uh, uh, co se týče peněz, nějaký přístup k penězům té diaspory a samozřejmě se tam uh, do toho zapojí hlavně ty města na jihu, jo. Tak uh, potom uh, vlastně druhým tím představitelem, jo, uh, v tady tém, té revoluci. jsou džentriové, provenční guvernéři a vojenští velitelé. Tak, je tam samozřejmě nějaká nespokojenost s manžuskou dynastí Čching, jo. Uh, začíná už tam jakoby bujet, nebo vzniká tam vlastně ten čínský nacionalismus, jo. Už vlastně tady. Uh, a je to spojeno s vojenskou silou, nebo právě tím úřadem. A uh, vlastně... Ty Gentryové jsou více z pětistou tradičními elitami a je to teda střed a sever Číny, jo. Takže uh, můžete vidět jak to, jak to zhruba bylo. Tak, je tam nějak, bylo tam teda množství stávek a povstání při, právě v těch přímořských městech, jo. A je teda ty konces asi, že ty britské, uh, což bylo teda neúspěšné. Pak vojenská rebelie v průmyslém městě Wuhan na dlouhé řece kdy armáda vlastně čínské dynastie neměla peníze na toto to potlačit, jo. Dále potom se tam vyjednávalo mezi první a druhou skupinou, jo, byl tam vlastně uh, Sun sen jo, o kterém budu ještě hovořit později, a Yuan Shikai, jo, a uh, vlastně um, tam... Uh, uh, v roce 1911, v listopadu, právě takhle na podzim, abdikoval vlastně, abdikace byla to císaře Pujího posledního a ten dynastie Čching vlastně s nějakými podmínkami, ale bylo to bez krve jo, což třeba u nás můžeme připodobnit té sametové revoluci a byla to taková takzvaná civilizovaná revoluce. Tak, 1.1.1912 byla vyhlášena Čínská republika, jo, která a teď víme, že teda se takto nazývá Tajwan, jo. Takže byla vyhlášena 1912 Čínská republika, jo. A Sun Yat-sen byl zvolen právě prezidentem, jo. 1912 Sun Yat-sen odstoupil a prezidentem byl Yuan Shikai. Tak, Tady nám takhle obrá obrázky, nebo nejdříve takhle, nejdříve řeknu něco k tomu Sun Yat-senovi, jo, uh, nebo tedy Sun Zhongsha nebo Sun Wen, uh, žil v letech teda 1855 až 1925, jo, uh, nazývá se mu takzvaně Otec Vlasti, jo, a uh, vlastně mám tady KMT, uh, takže on vlastně... Um, což znamená Kuomintang, jo, k tomu ještě budu určitě říkat. A pak je tady předvoj demokratické revoluce, jo, což potom jako komunistická strana um, asi ho tak uh, spíš jako vnímají tady ty dvě strany, že potom práme, právě, tam se objevují ty nacionalisté versus právě ty komunisté, jo. A pocházel s Kuangzhou uh, z rolnické rodiny národnosti Hakka, a vystudoval, vystudoval, byl to vystudovaný lékař a západní medicíny a protestant, měl časté cesty do Japonska, USA, právě Velké Británie, a kde i od nich právě tady těch konexí získal peníze na tu revoluci, kterou potom mohl provádět. Jo. Tak 1907 a 1908 vedl neúspěšné povstání na jihu. Ve vítězném povstání v roce 1911 ve Wuhanu tam neměl jako vylož nějaký podíl. Jo. Tady vám dám vlastně uh, tu fotku, jo, jak ten Sun Yat-sen tedy uh, vypadal. Takže to můžete vidět tady. A uh, vlastně 29.12.1911 12. byl prozatimním prezidentem té Čínské republiky, jo. 12.2.1912 12. se vzdal prezidentství. Byly uh, tam samozřejmě nějaké spory se severními vojenskými veliteli. Zakládá právě ten Kuomintang, jo. A má útoky na toho Juana Shikaje, na toho druhého, tak vůdce právě. A v roce 1925 umírá při cestě do Pekingu, problém Cena vlastně byl nakonec v tom, že on neměl k dispozici žádnou vojenskou sílu, jo, proto právě potom i... Um, takhle to skončilo. Tak a potom ten druhý uh, účastník, nebo ten vůdce, byl teda ten Yuan Shikai, který žil v letech teda 1859 až 1916. Jo, byl to úředník generál čínské dynastie, takže to vlastně na Čingu. Klasické, měl klasické konfuciánské vzdělání a také vojenskou kariéru. A zástupce dynastie Čing byl v Koreji i uh, v 90. letech 19. století kdy teda tam byla ta prohraná válka s tím japonským, jo, jak už jsem říkala, že se právě potom přivlastnil ten Tajvan. Tak, uh, poté byl vojenským velitelem severních provincií, uh, Pejangská armáda, nej nejmodernější a nejsilnější armáda, to byla v Číně, jo, a on tomu jako takhle valal, takže byl jako uh, takový jako hodně militantní militarista. Tak, uh, uh, v roce 1911 se přidal na stranu revoluce právě, jo, a březen 1912 mu jsem přidal funkci prezidenta. Uh, reformy pozoru pozdních Čink, uh, jo, potom on zaváděl, potla, uh, nějak tam byl potlačen parlament, a uh, právě těch politických stran toho Kuomintangu a uh, došlo k zavražení vítěze volat. Tak, 1915 se prohlásil císařem, jo, což znamená, že tam jako uh, vyhlásil nějakou novou dynastii, jo, která ale jako samozřejmě neexistovala, protože už ten další rok 1916 už umírá, jo, takže i vidíte, co tam ještě mohlo všechno vzniknout. Tak, pro mnoho lidí byl Yuan přijatelnější právě než ten Koumintang, jo. komentank potom právě uh, byla nacionalistický, že jo. A uh, takže takhle, jo. On jako by, tady ten Shikai, Uh, zaručoval uh, těm lidem stabilitu, jo, proto on tam byl. Uh, byl tam, měl se trvalý teda problém, uh, samozřejmě měl nedostatečnou autoritu ústřední moci a uh, byl tam malý výber daní z provincií, malý dosah ústředních orgánů a přijal potupné právě ty japonské požadavky výměnou za dodání uh, teda těch zbraní, jo? kdy ty Japonci se tam nárokovali. Tak, pro dnešní video to bude vše. Už jsem myslela, že se konečně dostanu uh, k tomu období militaristů, neboli warlords, ale asi to nechám teda zase na další video. Takže já vám moc krát děkuju a uh, při uvidíme se zase příště. Takže do té doby se mějte um, krásně. Tak. Takže um, čau!